Keď sa blíži katastrofa. Je to asteroid, pane. O jaké velikosti mluvíme? Je obrovský. Velký jako Texas, pane prezidente. Máme 18 dní, než zasáhne Zemi. Jaké škody předpokládáme? Byla by to globální katastrofa. Konec lidstva. Nastal čas. Navrhujete zničit ho výbuchem Zemi? Přesně tak. Navrtáme ho. Seženeme specialistu na hloubkové vrty. Povolat hrdinou. Kdo z vás je Harry Stepper? Budu si chtít vzít svoje lidi. Máte je mít. Tak tomuhle říkám se brán. Vezmeš si mě. V riskantnej misii. Slib mi, že se vrátíš. Nasadia vlastné životy. Zadaně tě páku! Tohle je ta páka! Pre záchranu ľudstva. Leč, leč, leč! Ben Affleck. Bruce Willis. A Liv Taylor. Tati, ne! V kultovom filme týždňa Armageddon. V sobotu o 20:30 na JOJke.